Ahojte všichni, zdravím vás od dnešního videa a jak můžete vidět, já ještě tady trošku testuju řasenku Maybelline, proto nemám ty oči nějak víc nalíčený, protože buď s tím dneska hopnu do bazénu, abych vám dala výsledek, jak to dopadlo, anebo si to večer před váma odlíčím. Takže ty oči nemám jako dneska nějaký vlastně vůbec nalíčený. Jediný, co jsem udělala, že jsem si sjednotila pleť a na rtech mám tady tu Amor Metallics Lip Cream od Milani v odstínu 06 Madly in Love. Víte, že já vám vždycky dávám close-up záběry, ale tohle nemůžu, protože z toho něco prostě vyteklo, nějaká asi složka nebo možná jiná rtěnka, která byla tehdy u ní. Každopádně to je tak oslizlý a oblemcený to balení, mě je líto to vyhodit, protože rtěnka furt funguje a mám ji ráda. Kor, jako když chci jenom výrazný rty a zbytek mám takhle nude, ale každopádně close-up vám neukážu a víte, která to je. No a dnešní video teda bude ask, já jsem se vás ptala na Instagramu, takže pár dotazů mě přišlo. Samozřejmě tím, že nás tam není žádný mraky na tom Instagramu, tak se nedalo čekat, že budu mít 100 otázek, že jo, jako nějací big youtuberi. Ale i tak přišly super otázky, já jsem byla za ně ráda, žádnou nevynechám, fakt projedu všechny. A projdeme si je postupně, každá je úplně z jiného soudku, takže si myslím, že to bude takový jako zajímavý video a určitě na poslech k nějakému vašemu třeba uklízení, proč ne. Takže úplně první otázka, to budu tak nějak brát v pořadě, jak jsem si to screenovala. Proč jste si nechala tak zvláštně zesvětlit vlasy? Zesvětlený vlasy už nemám. A už jsem to i psala někde na Instagramu. Nedá se říct, že jsem se vrátila ke své barvě, protože teď mám hodně stmavený jak obočí, tak ty vlasy oproti své přírodní. Já jsem taková středně hnědá, v letě se to ještě jako zesvětluje. Když jsem byla malá, jsem byla spíš takový jako plavý ty vlasy, do světlé hnědé. Takže, ale každopádně já jsem studený typ, co se týče i make-upu, i v oblečení a všeho, jako tónu pleti, takže já hodně prokouknu v téhle barvě a teď se v ní cítím extrémně dobře po té blonděté. Takže ta blonděta, to je vždycky takový záchvěv, jako že to chci a že to vypadá hezky k tomu obličeji v létě, když jsem opálená a k tomu make-upu zase vypadá ta blonděta úplně jinak. Ale pak, když se vrátím ve finále k těm kořenům, jako, tak se cítím skvěle a teď se v ní cítím fakt hezky. Takže už ani tu otázku nemusíme rozebírat, jinak ty vlasy jsem si předtím barvila takhle já. Sama zesvětlovala a vlastně zastudeňovala ty odrosty. Nebo odrosty, to nebyly odrosty, to bylo ombre, já jsem to dělala od spoda nahoru. A mně se to prostě líbilo k určitému druhu make-upu, prostě vytáhlo mi to jiný barvy z pletí, jinak ty paletky vypadaly, jinak obočí a tady ty věci. Ale už jsem toho byla přesycena a spíš už jsem se v tom teď poslední dobou furt cítila neupraveně, nehezky. A když jsem tomu nevěnovala spoustu času těm vlasům, jako na stylingu, což tomu nevěnuju většinou moc spoustu času, tak prostě to vypadalo blbě a necítila jsem se v nich hezka. Takže jsem se rozhodla k radikálnímu kroku a i když mi bylo jasné, že to není vratné a ty 2 roky toho odbarvování a zesvětlování a zestudeňování prostě půjdou do háje, tak teď se cítím mnohem líp a stálo to za to. Další otázka tady je, máte v plánu přejít na čistě přírodní kosmetiku? Chápu ten dotaz, protože já mám hodně videí jako zaměřených jenom třeba na přírodní kosmetiku nebo zkouším na pleť hodně přírodní kosmetiky. Můj přechod jakoby na tu pleťovou přírodní byl jenom z toho důvodu, že jsem si říkala, když na mě bude fungovat ta přírodní, proč na sebe plácat jakoby nějaký chemikálie, který nepotřebuju. A většinu pořád, asi řekla bych taky 90% mojí péče večerní je pořád, nebo i raní, je pořád taková ta přírodní kosmetika, přírodní olejčky, přírodní sérum, takový ty čistý věci. Ale spíš naopak, místo toho, abych teda držela ten trend dál, jak jsem myslela původně, že to bude, a přecházela jakoby víc a víc, jako 100% na tu přírodní. Mám samozřejmě i něco na vlasy, přírodní na tělo, přírodní deodorant, to teda už jenom přírodní, to teda jod, a to, jako, to už držím hodně dlouho a nehodlám se toho vzdát. Ale musím říct, že prostě postupem času spíš zařazuju zpátky některé věci, které mě vždycky fungovaly, na mý pleti prostě fungují a nenašla jsem tu alternativu v té přírodní kosmetice, takže jsem prostě postupně začala zpátky zařazovat některé věci, přestože nejsou přírodní nebo čistě přírodní, které mě vyhovují, na pleti mi dělají dobře a mám pocit, že jí svědčí. A nemám nějaký, nehroutím se z toho, že bych měla pocit, že to nějak jako ty chemikálie mi jdou do těla a způsobují třeba nějaké zdravotní problémy. Já ba naopak, musím poklepat takhle na čelo, jsem spoustu věcí, s kterými jsem měla problémy se vstřebáváním živin, se závratěma, s bolestma obrovskýma. Jsem se jako vyrovnala nebo vloženě jsem se jich už zbavila,
prostě už nevím, jak víc to zaklepat, protože doufám, že se nikdy do toho stavu nevrátím. Doplnila jsem si do krve železo, mám perfektní výsledky jaterní a tak nějak to kombinuju všechno s těma přírodníma spíš jako jídlem, doplňkama, makačíno, ječmen, mořský řasy a prostě tady těmahle věcma, kdežto v té pleťovce prostě dávám to, co jí vyhovuje, po čem je hezka, co jí svědčí. Tak to bylo vyčerpávající, mrkám na další dotaz. Jaké je tvoje oblíbené jídlo? To se mi strašně líbí, že jste mi poslali prostě takový pěkný otázky, takový jako, že se člověk o nich může jako rozpovídat, není to žádný jako nic kontroverzního a šíleného a tak, a nemám tam fakt nic, jako na co by se mi třeba nechtělo odpovídat. A tohle je taková krásná otázka. Já prostě miluju jídlo, celkově já miluju jíst, jako fakt, jako tak, jak to říkám. A pochutnám si úplně stejně na třeba avokádu na toastu, což je jako strašný trend. Já to mám ráda teda vložně navrstvený ještě šery rajčatama a popepřený a posolený. No, stejně si pochutnám na klasické koprovce, prostě teď jste se hodně z vás otřepali, protože vím, že koprovka je jídlo ze školky a hodně lidí k tomu má jako averzi, ale já koprovku třeba s vajíčkem a s bramborem úplně boží jídlo. Miluju takový ty klasický český jídla, jako takový ty fakt školkový vyloženě, ale fakt vyloženě školkový. Pak mám ráda i guláš, mám ráda gumbo, mám ráda ze zdravých jídel, jim ráda strašně, jestli dělám jako přílohy bulgur, pohánku miluju. Jinak jakoby, co se týče třeba i fast foodu, kdyby vás to zajímalo, tak v KFC mám nejoblíbenější prostě kyblík, kde jsou všechny druhy masa a k tomu asijskou prostě omáčku nebo sladkokyselou omáčku, to většinou jako to mícháme s manželem. A z mekáče miluju McFlurry prostě politý čokoládou, to je úplně moje top mlska jako. Miluju polívky, to by se asi jako, jo, to asi jo. Miluju prostě gulášovou polívku, miluju fakt aj tu koprovku, ale málo si ji dělám, jenom když je fakt čerstvý kopr v obchodě dobrý. A pak miluju prostě jakýkoliv kuřecí vývar s nudlema. Já prakticky, když jdu do restaurace, tak objednávám tak, že si dám vlastně polívku, kterou mají, dle denní nabídky, která mi chutná nejvíc v tu chvíli, tak kterou mám největší chuť. A k tomu nějaký salát. Já miluju třeba okurkový salát, jako, nebo rajčatový salát. A k tomu miluju, protože doma to běžně nepiju a vůbec to nemám jakoby v pitným jídelníčku. To je blbost, že jo? V pitníčku. Prostě běžně vůbec nepiju bublinkový věci a piju jenom čistou vodu, furt. Ale je pravda, že když jdu do restaurace a dám si takhle tu polívku a nějaký ten salát, klasika úplně, jo, tak si k tomu strašně ráda dám čepovanou kofolu nebo pravou, nefalšovanou, plnotučnou kolu prostě ve skle, jako jo. Takže, ale to doma běžně prostě nepiju, takže to mám fakt jako takhle příležitostně fakt na chuť. Tak a jsme u další otázky. Zdravím tě a přeji ti hodně zdraví. Moc děkuju a taky přeju vám všem, co na mě koukáte. Strašně moc zdraví, je to to nejdůležitější, co máme. A otázka, jaké bylo tvé první povolání před mateřskou dovolenou? První nebo poslední? Jo, tvé povolání, tak asi to poslední. Takže bylo to ve student agenci, ale každý, když řeknu student agenci, tak hnedka vidí, že jsem dělala hostesku vlastně nebo tu stevardku ve vlaku nebo v autobuse, tak vlaky se spouštěly teda v ten den, kdy já jsem odcházela na první mateřskou, takže u toho já jsem vůbec už nebyla. A dělala jsem vždycky podporu provizního prodeje pro český i zahraniční provizní prodejce. Takže jsem byla podpora pro ty prodejce těch lístků, stejně tak pro všechny čedoky u nás a všechny cestovní kanceláře. Takže každý, kdo prodával lístky prostě na student agenci, busy, tak na zahraniční, byla jsem přímo na zahraničních linkách, tak se dovolal ke mně a já jsem mu radila prostě, jak ten lístek prodat, jak ho vytisknout, co s ním, jaký jsou nový podmínky, jaký jsou změny, jaký jsou akce a takové věci. Taková podpora na telefonu prostě pro ty provizní prodejce. A plus do toho ještě se asi první dva roky, co jsem do té práce chodila, museli do té vaší práce, kterou jste dělali, zvedat vlastně takový ty linky, kdy volají lidi zvenku, nestíhám autobus, budu tam za 10 minut, ať mě počkaj, nebo jak to mám zrušit, nejde to, nebo kde je ten bus, už tady stojím půl hodiny a stojí třeba blbě, jo, a tak. A řeší prostě akutní stav, takže to jsou takový ti, co volají na tu help linku, na tu pro ty zákazníky, tak to jsem zvedala já do té své práce. Takže vlastně třeba co minutu, to bylo takový to, že jste měli sluchátka, odpovídali vlastně jakoby call centrum v uvozovkách, protože tam to fakt zvedali všichni, včetně ředitelky, a tam to bylo jako za povinnost. A v té době, pak se to změnilo, pak už se to přehodilo vložně jako na samostatný call centrum.
A do toho jste dělali svou práci, já jsem k tomu ještě jako vystavovala faktury a takové věci. Takže taková jako komunikace s lidma, dá se říct, ale jako v kanclu nebyla jsem jako stevardka přímo mezi těma lidma. Tak, další krásný dotaz tady máme, takový úplně v klidu, v pohodě. Jakou jsi studovala školu, jaká je tvoje práce a co tě vedlo k natáčení na YouTube? Takže, jakou jsem studovala školu? Mám hotelnictví a turismus, byl to nějaký první special ročník, kdy měli vycházet jako takový ty lidi, co budou vést hotely a management a tady ty věci. A prostě tu jsem dostudovala. Nikdy to nebyl jako můj sen to studovat, ale jako můj otec se v tom vždycky viděl, že se mu to líbilo. A já jsem vždycky teda chtěla jít na gympl a naši mě přesvědčili, že prostě gympl jenom k tomu, abyste chodili dál na nějakou vysokou a když ho nedoděláte nebo když nejdete dál na tu vejšku, takže vlastně je k ničemu. Takže mě jakoby tlačili rodiče do toho, abych šla na nějaký vložně obor. A zase nechtěli, abych šla, co mě by se líbilo tehdy, na kadeřnici nebo na to, na nějakou třeba kadeřnici, protože jsem jako vždycky měla vztah k tomu líčení a k té úpravě a tak už od základní školy. Tak to bylo zase kvůli známkám, protože já jsem měla vždycky samý jedničky, já jsem nikdy vlastně neskončila jako bez vyznamenání a myslím si, že jsem to držela takhle i na té střední škole paradoxně. Takže já jsem vždycky měla jako skvělej průměr a všude jsem se dostala bez přijímaček, což se tehdy jako dělalo ještě, teď už si myslím, že se to ani nedělá. A to ono, takže já jsem byla jako dobrý student, ale prostě chtěli naši, ať jdu někam s tím už zaměřením, což teďka chápu zpětně, ale v životě bych to nedělala, to, co jsem studovala, nebaví mě to, nemám k tomu žádný vztah. A prostě není to moje parketa, ale každopádně prostě tady tu školu mám. Tak, další část dotazu bylo, jaká je tvoje práce, to jsem zodpověděla v předchozím. Teď momentálně jsem teda doma s dětma. No a co tě vedlo k natáčení videí na YouTube? Já už jsem, jak jsem to předesílala, a kdo jste to teda neviděli, tak to zopakuju znova, a natáčela videa, než se mi narodila dcera, což ona má 7 let. Tak předtím v začátcích YouTube já jsem sledovala úplně nejvíc Candy Johnson. Určitě vy, kdo máte, kdo jste maniaci na make-up, tak ji znáte. Je to sice jakoby už retro, zakladatelka prakticky toho beauty YouTube. No a pak jsem sledovala Julie Graf, pokud si někdo zpamatujete. Ona se kdysi jmenovala Miss Chevu, nebo tak nějak, měla to francouzsky a nikdo to neměl přečíst, jak se jmenuje. Tak na to jsem teda koukala taky od samého začátku a vložně to jsem jako žrala ty jejich videa. Pak u nás samozřejmě začala točit Péťa, točili u nás i holky, já si pamatuju nějakou kočku, ale fakt si nespomenu, jak se jmenovala, a ta už rozhodně netočí a přestala snad dřív než já tehdy. No nikdo z těch, koho znáte teďka, tam prostě kdysi nebyl, jo, byla tam Péťa, Lovely Hair. A pak po nějaké té době jsem se teda přidala já a byly tam určitě nějaký, třeba tam byla ta Bezega Daková, Kača, myslím, tak tu si taky pamatuju, na tu jsem taky strašně ráda tehdy koukala, jak ukazovala různě make-upy a tak. A toto ukazovala ještě na žlutým světle, prostě bůh ví na co, a se ním mě to strašně bavilo koukat. Jo. Ale prostě mě to k tomu táhlo vždycky, já jsem vždycky viděla inspiraci v těch lidech, co točili. Jakoby i z toho pohledu, že třeba já bych to řekla jinak, nebo já mám doma něco jiného, nebo já mám jinou pleť a asi by bylo dobrý se taky o to třeba podělit s holkama. No a tak to prostě vzniklo, taková ta touha vás, že ne. Bude to asi mega dlouhý, ale vy máte ty videa dlouhý kecací rádi, že jo, takže v pohodě. Nebo aspoň tak to cítím z vašich komentářů. Další otázka. Jak a kde si představuješ sebe za 20-25 let? Tak za 20 let mě bude zhruba 55, když to zaokrouhlím. Z 55 se představuju, že budeme s manželem už jako mít samostatné děti. A já nebudu rozhodně nikdy pěstovat žádný mama hotely, pokud ty děti vložně budou zdraví a nebude jim prostě chybět zdravý rozum a zdraví, hlavně jako takový, tak věřím tomu, že si půjdou za svýma, nebudou chtít sedět doma u rodičů, budou mít už svoje a nebudou s tím mít problém. Aspoň k tomu je i vedeme, aby byli prostě samostatní, ne samozřejmě jako už teďka, když mají 4 roky a 7, ale vedeme, rozhodně nevedeme k tomu, že by měli být nějací mamánci a podobně, takže já věřím tomu, že moje děti budou samostatní a my s manželem si budeme vložně jako užívat, jo. My prostě i teďka, když máme třeba skulinku 2 hodiny, kdy máme možnost prostě jako odjet, tak hned jedeme spolu do kina s manželem, prostě hned se snažíme něco podniknout, hodně věcí děláme s dětma, hodně, takže my jako tak hodně věcí děláme spolu, kino a prostě výlety a
a karavan a tady ty věci, takže se vidím prostě se svým manželem spokojená někde a prostě někde si užívat jako a vědět, že ty naše děti jsou v pořádku, případně, že jsou třeba někde s náma už se svýma rodinama a tak. Tak asi tak. Tak, byla jsi už někdy v Taliánsku a ano, páčilo se ti tam. V Itálii jsem byla asi v 12 letech nebo něco takového, úplně jako poprvé jsem byla u moře v Itálii jako na dětském táboře bez rodičů. A bylo to tam takový, no, byli jsme ve stanu, chodili jsme každý den se koupat k moři. Jako jo, nemám z toho nějaký jako další výrazný pocity. My jsme teďka třeba celý léto procestovali po Čechách, po kempech, ale strašně se mi třeba líbilo na Senci, kdy jsme teďka byli. Po té České republice se mě jako tak samostatně strašně líbí. I v Chorvatsku, kde jsme byli minulý rok a brali jsme děti poprvé k moři a vlastně i můj manžel byl takhle poprvé u moře. U takové té letní destinace, tak tam se nám jako taky velice líbilo. Byli jsme hned vedle Makarské riviéry a byli jsme fakt nadšení, líbilo se nám tam, měli jsme perfektní ubytování. Takže jako Itálii, tak jako když to, jako teď jsem to jako zaobalila do celý takový, jakoby, do celého takového toho tématu cestování. Jakou pleťovou masku z obchodu nebo domácí na omlazení a hydrataci? No teďka, já jsem to už říkala možná tak 2-3 videa zpátky, mám oblíbenou kombinaci, kdy si vyčistím pleť kartáčkem, na který vám pořád dlužím recenzi a mám ji od léta natočenou. A vyčistím si vlastně takovým přírodním, takovou pěnou čistící jemnou na obličeji od Cyberiky. Potom to stáhnu a udělám si prostě tím plochým štětcem nátěr od Žaji enzymatického peelingu, který vůbec nedráždí pleť, je i vhodný na citlivou. A tu pleť nádherně vyhladí, on ji udělá fakt úplně takovou, jak se vám leskne to rovné čelo najednou a prostě ty linie. No a to stáhnu tak za 10, 15, 20 minut, podle toho, jak si na to vzpomenu, prostě jenom vodou. A na to si nanesu právě, teď se dostanu k té masce, od Sephory, maska s kolagenem, bílej obal, já vám to tady samozřejmě hodím. A to tím zaplácnu a nechám to vložně už působit třeba i půl dne, dokud se někam nechystám a tak. Pak to stáhnu a udělám si buď make-up, anebo když to je na noc, tak už to nechám jako krém. A ta kombinace tady těchto třech kroků na mě dělá úplně jako zázrak, jako v, co se týče v hydrataci a ve viditelném jako vyhlazení a zpevnění nebo jako i naspídování jako té pleti. Že to fakt vidím a nedělám to teda denně, protože si chci vždycky ten pocit toho užít, ale fakt to funguje, na mě to funguje. Od kolika let se líčíš? Tak já kdybych mohla, tak já ve čtvrtý třídě chodím do školy s řasenkou a s červenou rtěnkou, což byly v té době jediné dvě věci, které jsme měli my doma jako make-up, protože moje máma se nelíčila nikdy, já jsem vyrostla v bytě bez make-upu. Já kdybych vyrostla jako moje dcera u mě, tak to jako by měli rodiče se mnou co dělat, aby mě krotili, protože já jsem fakt, když bylo v bravu prostě modrý lak na nechty se třpitkama, tak jsem si ho tajně lakovala prostě jenom výtah. Výtah nám jede 42 sekund z 10. patra dolů u mých rodičů. Tam jsem si vždycky stihla nalakovat ty nechty, aby jako naši neviděli, že jdu s modrýma nechtama do školy, což jsem jako nesměla. A když jsem jela domů, tak to bylo to samé, jakoby to vošoupat, že ho nemá to, ať zase jsem jako v klidu. Úplně můj první make-up, který si pamatuju určitě na základní škole, mám z toho i fotku a to určitě nebyla jako 8., 9. třída, to bylo určitě dřív. Jsem dělala tak, že jsem měla obyčejný krém z Avonu. Takže to mohla být už taková ta jako asi 7., kdy ty holky už se takto. A já jsem to dělala tak, že jsem si dala, to byl tehdy úplně obyčejný korektor v tyčince, jiný jste prostě ani neměli šance jako někde koupit. A já nevím, jestli to byla Regina značka Regina asi dělala tehdy u nás kosmetiku takhle. Takže to jsem si dala jako ten tuškovej. Oni jsou takový suchý, že jo, ale máte mladou pleť, takže v pohodě. Takže jsem si dala ten korektor, tak jako jsem si ho projela. Normálně jak teďka, když si dávám korektor úplně stejně. A jenom ten krém, jak jsem měla, tak jsem to vlastně projela tím krémem celý a ono to udělalo jako make-up. Protože make-up se tehdy dal koupit jenom úplně hnědej nebo úplně žlutej a úplně smrdlavej a hnusnej a to já jsem jako zase nechtěla. Takže mě se každý ptal, čím mám jako nalíčenou pleť a tak jo. A já jsem to dělala tady tímto způsobem. Takže já jsem k tomu vyloženě jako asi měla buňky a sklony a prostě mám to od narození v sobě. Jak dlouho jste s manželem spolu? Zase vám tady hodím to, do toho íčka ten odkaz na video. A dělala jsem manželský tak, nebo valetnický tak, ale pojala jsem to tak, že jsme vlastně kecali s manželem v oblovostech. A jsme spolu od
Technicky za to 14 let, ale vlastně hnedka za po prázdninách nám bylo oběma 15. A je teda jako, vždycky říkáme, takových debilů nás je jako málo a tohle, dělám si jako z toho srandu samozřejmě, protože to není úplně jako běžná, normální úplně věc. Je to takový jako spíš jako odchylka. Ale každopádně vždycky si děláme srandu ze všech našich jako neteří synovců a tady těch dětí, co dospívají kolem nás, jako. A že vlastně teďka už se ohlížej v té škole, protože to bude tvoje manželka jako navždycky, jo, když si teďka nějakou zamiluješ, jako jo, nebo manžel navždycky. To fakt jako všechny děcka, který dospívali kolem nás, tak si tuhle hlášku od nás jako vyslechli. Jo, souhlasím, prostě není to úplně jako, jakože normální, nebo jak to říct, ale tak to prostě je, no. My jsme takhle prostě taková symbioza, no. Ahoj Šáry, zajímalo by mě tvůj styl oblékání, mohla by ses k tomu nějak rozpovídat. Já jsem holky upřímně plánovala na styl v oblékání, jakoby video, já už jsem strašně moc si říkala, že bych vám udělala fakt nějaký video jako na sobě hadry, protože jsem taková jako plných tvarů, ale zároveň nejsem úplně do těch jako úplně vložně jako boblek, bych řekla, že jsem tak jako víc tvarovaná. A necítím se vůbec jako nějak tlustá nebo tahle to vůbec, ale prostě jako jsem to, jako mám toho víc na sobě asi než jiní lidi na Instagramu. A tak jsem si říkala, že by bylo třeba zajímavý, protože všichni nejsou jako na Instagramu, někteří jsou i jako já, tak jsem si říkala, že by bylo fajn třeba udělat nějaký klidně jako oblečeňový jako video, vložně na sobě ukázku a tak. Můj styl je takový jako, já mám ráda takový ty stabilní kousky, to znamená klasický černý svetr, klasický černý rifle, klasický černý pěkný tričko. A pak si ráda kupuju takový ty, čím to rozbiju. Takže mám třeba takový to, jestli víte, tu Puma mikinu černou s těma zlatýma věcma. A pak jsem třeba kolem toho celá už jako normál, jo? Nebo mám ráda, že jdu třeba celá v černým, ale mám výrazný boty. Já mám ty svoje červený martensky třeba. A doplňuju strašně ráda takový ty trička s nápisama sezóně, protože ty většinou moc nevydrží, vytahají se, ať to je z Kropu nebo z New Yorku, ono to je stejný. A pak máte na bílém tričku už takový ty žlutý kruhy pod paží a podobně, jo. Takže to vždycky tak na sezónu a pak to vyřazuju, protože zase nerada nosím takový ty jetý věci. A prostě taková jako sportovní, pohodlná, ležerní, ale řekla bych, že taková s tím šmrncem. Jako. A teď teda nemluvím o tom, jak vypadám, když jdu ráno s dětma jako do školky, jo, a do školy, tak to jako. Já mám jedny termolegíny z Decathlonu a termobundu a termomikinu, abych nebyla jak sněhulák, a v tom chodím už asi měsíc v kuse, jo. Tak a mám tady poslední otázku, ta jediná taková ožehavější, a doufám, že na ní jako dobře odpovím jako v rámci svých prostě vědomostí a schopností. Ahoj Šárko, řešíš kosmetiku, která je testovaná na zvířatech nebo ne? Vím, že toto je hodně kontroverzní a diskutabilní téma, jen mě zajímá tvůj postoj k tomuto tématu. Děkuji za případnou odpověď. A, takže odpověď jsem slíbila, že dám právě do tohohle videa. Já se tohle odpovědi jako nechci zase vyhnout, protože mi přišla a přišlo by mi jako nefér dělat, že jsem nedostala tu otázku. Ale zároveň si taky myslím, že to je téma na hodně jako hodně diskutabilní, hodně kontroverzní a na hodně delší povídání a video. A nejsem úplně jako přesvědčena o tom, že bych jako se o tom chtěla nějak rozpovídávat na nějaký samostatný video z toho důvodu, že já mám nějaký povědomí o tom, jak to funguje třeba v tom testování a v těch koncernech a takhle jakoby takový to povědomí, co získáte na základě nějakých základních prostě článků a informací, ale kdybych chtěla na tohle dělat samostatný odpovídací video, jakoby abych to rozvedla a rozebrala tak, jak bych chtěla odpovědět, tak bych si musela fakt udělat podrobný průzkum a ne teďka takhle z voleje to jako odpovědět. To prostě na tady tyhle věci už musíte tohle z toho mít nějak podložený, najít si prostě ty zdroje, najít si, jak to opravdu funguje, nejenom to, co si o tom myslíte, jak to mám teďka já. Takže zatím ne. Vždycky, když mám kousek kosmetiky, ať je to Jeffrey, ať je to Kat Von D, ať je to jakákoliv přírodní kosmetika vyráběná prostě vložně jako z rostlin, rostlinného původu, ať je to jakákoliv kosmetika, která je označená, že je cruelty free, tak vždycky z toho mám radost, že jsem na tohle narazila. A vždycky vím, že když se k těmhle značkám vrátím, tak je to úplně pro mě jako v klidu. Ale zároveň nevím prostě, nevím, jak jsou na tom úplně všechny, který mám doma a který používám. Nevím to, není to jako cílem, že bych to zkoumala a že bych to řešila při každém nákupu.
A jak říkám, když se dostanu do bodu, že tohle to někdy zkoumat chtít budu a řešit to budu, tak se obávám, že skončím fakt jenom na té přírodní, což vlastně nechci. Ani nechápu, proč některé ty státy to vyžadujou a některé to nevyžadujou, prostě nevím, nevidím na to pozadí a bylo by to fakt na jako hodně obsáhlý studování, abych si na to mohla udělat komplexní názor, který by byl ale podložený nějak. Že teď je to tak, že to neřeším, když taková značka je a vím o ní, že to tak je, tak jsem ráda a vracím se k ní ráda a vím, že to jako, mám s ní prostě ten lepší pocit, to rozhodně, ale prostě je to zatím tak, jak s tou přírodní kosmetikou. Používám to, co se mi líbí, co mi vyhovuje. No a to už jsme úplně na konci tady toho askového videa. Strašně mě bavilo odpovídat vám na otázky a doufám, že vás bavily i moje odpovědi a sami mi napíšete třeba, jak to máte vy. Jo, bylo to super, já jsem ráda, doufám, že to někdy v budoucnu zopakujeme, až nás třeba bude víc, nebo třeba se mi nazbírají nějaké další vaše otázky, zatím prostě, jak říkám, moc nás na tom Instagramu není, takže vlastně i těch otázek nebylo moc, ale zase si myslím, že jsem je tak vyčerpávajícím způsobem odpověděla a podala, že vlastně jako vydali na dost dlouhý video. Takže jo, ráda si to klidně zopakuju, když vy budete chtít třeba, nevím, s odstupem nějakých měsíců, ať to zase má smysl. No a u dalšího videa se budu moc těšit, mějte se krásně a příště čau!